Já vás krásně a srdečně vítám u dalšího intuitivního výkladu karet, který se bude týkat životních čísel a vzkaz pro vás. Tak, my si zamícháme karty a podíváme se, pro koho, pro jaké životní číslo mám vytáhnout vzkaz. Tak vytáhneme třeba tady z této strany. Tak a bude tady vzkaz pro životní 33. Doufám, že to jde vidět. Tak a vydržte se mnou. Osud chtěl, abych vytáhla karty pro mistrovskou 33. Musím přiznat, že dneska už padl vzkaz pro mistrovské číslo 22, takže jedeme ve vysokých vibracích. Tak pokud jste životní 33, podíváme se, jaký je vzkaz pro vás. Tak vzkaz pro vás energie, kterou reprezentujete. Tak máme tady královnu mečů. Jste ve velice zvláštní energie, protože vy se tady nenecháte jen tak něco líbit. Vy jste v pozici, kdy dokážete hodně ovlivňovat lidi, ale i to, jak smýšlí, jak mluví, jak komunikují, jak jdou do sebe. To je takové vaše tajná zbraň. A já cítím, že vy jste v pozici, kdy jste v silné pozici, jakoby hájím si svůj způsob života, hájím si své názory. A jo, velmi jste teď v energii, kdy velice rádi komunikujete, ale možná lehce agresivně, když přijde na to, jakým způsobem žijete, jakým způsobem věci děláte. Hodně zajímavé. Tak půjdeme dál. Tak dvojka mečů, eso pentaklů, král pentaklů. Tak, máme tady kartu zamilování. Tak, 33. Vy můžete být v silné energii, kdy vy jste, vy nabíráte tuto pozici. Jo, plně si hájím to, v co věřím, plně s tebou diskutuju, že takhle se mi to třeba nelíbí, takhle je to po mém. Jo, jako byste si něco tady opravdu bránili, nebo jste viděli velmi bezemočně a vy v něco věříte. Ale taktéž to, co cítím, je, že někdo může takhle stát jakoby naproti vám a hájit si to své, a vlastně poukazovat, jaký, řekněme, život vy vedete, nebo v co věříte, nebo jaký byste třeba měli být. Jo, tady je taková silná energie, kdy to můžete být ve 33, nebo to může být jakoby silná osobnost ve vašem životě, kdy vy můžete stavět takovou roli, já nic vysvětlovat nemusím. Jo, protože někdo vás bude dotazovat, nebo někdo vás dotazuje. A chce odpovědi. Jo, možná se dotýká nějakých jako citlivých míst, ale vy se rozhodujete být v naprostém klidu. Vy budete v naprostém klidu, protože je to jako kdybyste si pevně důvěřovali a vlastně cítili takovou potřebu, nepotřebuji obhajovat způsob mé mentality, způsob mého myšlení, způsob, jakým žiju, nebo jak věci dělám, nebo jakým způsobem si řídím tenhle život, protože vy se 33 v tomto jako nastavení můžete cítit opravdu hodně uzemnění, hodně ukotvení. Jo, takže někdo vás tady může, nechci říkat sprdnout, ale někdo proti vám může mít jakoby ostré názory na něco konkrétního. A vy se můžete rozhodnout být jakoby v ledovém klidu. Ono se to opravdu díky zamilování může týkat hodně blízkých vztahů. Tady to může být opravdu konkrétně partnerství. Jo, je to jako kdyby vám 33 někdo dával, řekněme, až jakoby ultimátum. Jo, nebo jako kdyby
vám někdo řekl, hele, to jsou věci, které se mi nelíbí, nelíbí se mi, že děláš tohle, nelíbí se mi, jakým způsobem děláš tohle. A je to jako kdyby vy jste stáli na křižovatce, co mám dělat. Protože já necítím, že i když tady volíte klid, nebo budete volit klid, stejně jako by cítíte určitý nátlak. Stejně cítíte takovou tu potřebu, jakoby mám ustoupit, nebo mám se bránit, nebo mám cítit to, či ono, nebo mám být v této rovině. S vámi to bude opravdu házet vnitřně, mentálně, jo, protože vám to způsobí jakoby určitý otřes. Ale jak říkám, je to jako kdybyste opravdu volili, já zůstanu. Jak bude ten vítr pro mě prostě do mě foukat? Já se ani nepohnu. A můžeš foukat, kolik chceš. Jo, ale přitom vy máte strach, že se opravdu rozpadnete. Jo, ale rozhodnete se opravdu se obrnit a zůstat, jakoby, řekněme, v nějaké vaší síle nebo víře, jakoby, kdo jste a proč ty věci děláte tak, jak děláte. Ale přijde mi to opravdu jako konfrontace s tou královnou mečů. Jo, proč to děláš tak, jak to děláš? Já prostě mluvím svou mysl. Já ti ty věci říkám na rovinu. Já je mluvím otevřeně. A teď vy máte volbu. Vy budete mít volbu. Vy se toho budete bát, leknete se. Ale je to jako kdybyste si řekli, když jakoby vyhovím, tak jakoby ztratím sám sebe. Nebo ztratím samu sebe. A to já úplně nechci. Takže vy budete na takové jako křižovatce, jestli zůstat, vyhovět, anebo stát se jako neoblomná prostě chatrč, jo, do které sice fouká, ale vy se rozhodnete, já to prostě vydržím, tenhle vítr. Já vydržím tenhle nátlak. Jo, protože já vím, jak ten život chci žít. Já vím, jakoby, co chci, co nechci. Jo, a jak říkám, vy možná neustojíte vnitřně určitou konfrontaci, ale já si nemyslím, že to je úplně jako špatně. Protože tady tahle energie mi napovídá, že tenhle člověk k vám bude opravdu promlouvat s otevřenou myslí. Žádné vytáčky, žádné věci okolo, ale jakoby na rovinu, protože tady tahle osoba může vidět opravdu, kde skutečně jakoby nejste adaptabilní, nebo kde se bojíte změny. To je vzdušná energie, naopak tohle je zemská energie. A zemská energie je, i když nemusíte být zrovna pana kozoroh nebo bík, tak ta zemská energie je opravdu známá tím, že když si na něco zvykne, tak ona, ta zemská energie, vidí problém tyto zaběhané řády opouštět. Protože tam je mentalita, pokud to funguje, proč bych to měla rušit. Ale tady tato energie může být v té rovině, kdy vidí nějaké mezery, vidí, že to může být změněno, ale vy se toho můžete 33 držet. Taktéž druhý případ, druhá situace je, že vy jste tato vzdušná energie a komunikujete právě s někým, kdo je strašně fixovaný. Vy vidíte, že by to mohlo mít potenciál, něco, opakujete určité, řekněme, chyby, opakujete věci, které by se mohly změnit, ale je to jako kdyby si to ten člověk dělal pokaždé jakoby po svém nebo svým způsobem, nebo pokud to není mým způsobem, je to špatně. A vy to konfrontujete. Vy se nebojíte mluvit svoji mysl vůči této osobě a jste rozhodnuti. Jo, v tom druhém případě, protože tady to může být opravdu v jakékoliv pozici. A vy se nebojíte, řekněme klidně, i tohoto člověka opustit, jen abyste si... Vy se nebojíte mluvit. To znamená, že pro vás nebude problém něco říct. A vy budete riskovat to, že ten druhý prostě odejde, nebo že ten druhý nepřijde na tu, nebo nebude... Neplácne si s vámi na to, co vy tady říkáte. Jo, nemyslím si, že je to úplně vyloženě špatně, ale jak říkám, budete v tom druhém případě ochotní mluvit úplně všechno a i s tím riskem, že ten druhý prostě na to neuslyší a klidně třeba odejde nebo klidně si neplácne s vámi. Jo, nebo prostě nepodepíše něco, nedohodnete se, ať už jsou to vztahy intimní nebo pracovní, prostě řeknete ty věci na rovinu. Jestli to ten člověk vezme, nevezme, jestli se urazí, jo, jestli prostě si se mnou plácne, neplácne, ale já vidím prostě něco a já jsem ochotný tyhle věci komunikovat.
Takže tady bude opravdu hodně, hodně, hodně záležet na tom, ke komu budete promlouvat, co budete chtít konfrontovat a jak to ten člověk přijme, protože ta země je hodně fixovaná. To znamená, že je ochotná klidně díky svým způsobům nechat vás jít, nebo se s vámi opravdu neplácnout, nebo neudělat to dobré rozhodnutí proto, protože oni vidí, tohle je můj způsob. A tenhle způsob funguje. A pokud ty v něm vidíš problém, tak naše cesty se musí rozdělit. Nebo tenhle obchod nevíde. Jo, nebo tohle, tahle dohoda prostě nevíde. Jo, oni jsou ochotní, ta druhá strana je klidně ochotná, jo, risknout i toto spojení, nebo tuto smlouvu, jen aby nestratili sami sebe, nebo spíš takovou tu iluzi sami sebe. Ale jak říkám, 33, může to být i opačně, kdy vy jste v této situaci a někdo takhle k vám opravdu promlouvá, snaží se konfrontovat a vy jste v té situaci ne. Jo, já vidím, co se mnou mluvíš, já vidím, co konfrontuješ, ale já se prostě nenechám, já to vidím takhle a vy budete v tom jako tvrdohlaví. Jo, tvrdohlaví, prostě budu stát a co to dá, abych tvůj vítr nějakým způsobem nezašel do mojí chalupy a ty z mě nestrhl. Takže jo, může to tady být ve dvou rovinách, kdy si budete tady hájit. Obě strany, i kdybyste byli první strana nebo druhá strana, tak pořád cítím, že vyjdete do něčeho naplno. Já to prostě řeknu, i kdybych měl tu druhou osobu ztratit. A i v tom opačném případě je to takové, jo, i kdybych to měl ztratit, já zůstanu sám sebou. Takže taková jako paličatá, celkem tvrdohlavá energie, i když se tady ty dvě strany toho fakt můžou bát. Jo, je tady prostě nejistota. Jo, protože pokud to jsou dva lidé, kteří se takto konfrontují, tak ten jeden, oba dva dávají jakoby takové jako masky. Jo, ten jeden je v nejistotě, ale přesto to řekne. Ten druhý se postaví za sebe i přesto, že bude mít strach, že jakoby o to přijde, ale prostě nemůžete si oba dva, nebo nebudete moci si umět pomoct, jo, nejít, přesto je to buď teď nebo někdy. Já to prostě řeknu, já si to teda obhájím. Prostě dvě nekompromisní strany, ale přitom ten vnitřek, jde vidět, já se toho bojím, co když si ta druhá osoba fakt za sebou bude stát. Jo, ta druhá osoba, co když ji tím ztratím, nebo co když toto ztratím, nebo co když ztratím tuhle smlouvu. Ale přesto se rozhodujete, ne, já budu stát prostě za sebe. Takže toto může být hodně ještě zajímavé, jak se to vyvine, protože obě strany jsou rozhodnuté, stojím pevně za sebou. Prostě ne. Jo? Žádné limity, žádné vytáčky. I když vnitřně se můžete kácet, otevřít tuhle komunikaci nebo adresovat tyto věci, přesto je tam prostě ráznost a rozhodnost to udělat. Hodně zajímavé. K čemu tohle povede? Proč to tak je? Mravenec, čas na spolupráci. Krocan, rozdávej z laskavostí. Vosa, někdy od života dostáváme žihadla. Aha, takže, jak říkám, tady to úplně nemusí být, ale jste ochotní, nebo budete ochotní přijmout ty následky. Jo, protože já cítím, že prostě oba dva jste v této pozici. Kdokoliv je ta osoba, oba dva jste připraveni v tomhle boji prostě jakoby zemru. A jsem si toho vědomý. Ale já tady chráním jakoby svou čest nebo svoje stanoviska. Jo, takže ono to tady nemusí opravdu dopadnout. Ono to tady nemusí dopadnout tak, jak byste si možná přáli. Ale vy s tím počítáte. Vy s tím opravdu počítáte. Protože tady jde krásně tohle vidět. Já nejsem si jistý, jestli to mám říct, ale přesto ta rozhodnost tam je a jdete do toho s tím prvním nádechem. Já vím, že to může bolet, já vím, že to můžu prostě ztratit nebo úplně prohrát, ale řeknu to. Jo, je to prostě nezbytné. Ten člověk jde, půjde do toho taky tak. Jo, úplně s tím stejným vědomím. Jo, strach, že když to prostě udělám, tak to dopadne špatně. Ale jakoby nádech, dobře. Počítám s tím, že to tak prostě půjde, nebo že to tak prostě dopadne. Takže jakákoliv spolupráce, dohoda tady může padnout, protože budete tady mít
opačné prostě jakoby náhledy nebo úhly pohledu na tuhle samou věc a jste rozhodni si to prostě obhájit. Hodně zajímavé. Nevím, jakou radu bych vám měla v tuhle chvíli dát, protože cítím opravdu silnou rozhodnost z vás obou, nebo z této strany i z této strany. Jo, ale jak říkám, asi bych se zpětně rozmyslela, jestli je to to, co skutečně chcete. Pokud, jo, dokážete si představit, že vy tohle uděláte a za týden, 14 dní se na to zpětně podíváte a litovali byste toho. Takže cokoliv vy uděláte, zkuste přemýšlet, že jakoby nějaká emoce odejde, ale co bude? Budete se cítit viní, i když to řeknete? Dokážete potom s tím žít, že takhle to prostě dopadlo? Takže než opravdu si budete hájit vyloženě to své, zeptejte se sami sebe, jsem na to skutečně připravený opravdu nést ty následky, nejenom ten den, ale třeba i po zbytek života nebo do konce měsíce, hodně záleží, co tady budete řešit. Jo, ale otázka je, jestli toho potom později nebudete litovat. Tak jo, životní 33, to byl intuitivní výklad pro vás.